půjdeš pryč, odvezu tě. U dědy nebude nikdy válka. Padá sníh, tam taky, tam co zbyla, když jsi byla malá. Sníh a všecko. Do školy jsem chodila ke kostelu a děda má psa a kozu, která dojí mlíko a nad lesem je hora a ta se jmenuje nebe. Počkej doma, to je nářez. První! Libouni, je tady holka. Jaká? Cizí. Žeš! Žeš! Ty sem jedeš? Jedu. Na traviny? Ke kinclu? K nám ne, já ji neznám. Tak na stráň, ještě dál. Dál už není nic. Akorát chmura. Tam jedu. Je to Bzinka. Strašný mrně. Vykrmější, naše Krista není větší. Jenomže se narodila tady, v horách je všecko jiný. Čas i starosti. Tahle je z města. Ještě, že jsem prodal kozu. Kozy mlíko by nepila. Smrdělo by jí. Vybombardovali jim byt. Nábytek z mahagonu, lustr z křišťálu, ještě to peněz. Jako parádní pokoj u kincla. Malá se učila i na piano, jenomže Věra má o ní strach. Řekla, prej, tady je oáza klidu. Nic, ani válka. Jenomže co já s holkou tady? Oáza. Oáza.
po hlavě. Je, ona mi leze za krk. Ona mi leze po hlavě. Je, to je ta. Koukni, jaký má krásný očička. A ty fousy. Jedna se jmenuje Miki a druhá Běla. Já bych na myš nesáhla ani za pytel zlata. Já ani za dva. Na more bych šla. Prr. Mura, mura. V noci tam chodí bez hlavej. Bába ho viděla málem a kch, kdyby neřekla zaklínání, tak jaký? Já jsem, ty tam, opatruj tě pámbu sám. Ranto, půjč mi jednu. Za co? U nás máme myši plný sklep. To je to, u nás ve chvíli jsou krysy velké jako králíci. Ale nejsou bílí. Jen si zkus přijít, boss. Tetu jedna rafla do lejtka vysla tam tak dlouho, dokud ti nesrazila vidlema. Jak je poznáš? Která je která? Začvaň ho. Půjč mi tu myš. Dělej, už bude moc. Poznám je. Blbouni. Na. Řeklo se, kdo přeleze můstek, dostane čvaň ho. Přelezu ho. Jako nic. Nebo chce líst někdo jiný? Ty. Nebo ty? Taky ne. Tady je prasklej. Když ho volízneš, tak se ti slepí. Nevadí se ti slepí. Slítneš do potoka. Neslítnu. Možná, že přejdu zábradlí i dvakrát, když budu chtít. Uprostřed je schnilý. Není. Je. Není. Je. Není. Není. A je. Prej přeleze dvakrát. Když prej přeleze. Jak se jmenuješ? Dagmar. Když budeš štít, můžeš si sednout ve škole ke mně. Ty! Jaký mostek? Klidně třikrát. Mějte se, pane Baudyš. Tobě zítra přivezu med. Máš ráda med? Koukni. Jsme doma. Fuj, čerte. To je Dáša, čerte. Snad by ses nebála psů? Já ne, ale co myši? Jo tak, on jim nic neudělá, pojď. Pojď. Pojď, čerte. Pojď dál. Co je ti? Já musím někam, pane Baudyš. Jakej pak Baudyš, děda? Maminka je moje dcera. Jednou jsem byl u vás, to byla ještě malá. Vozil jsem tě na kolotoči. Já se nepamatuju, pane dědo. Párek je tady málo kdy, tak chleba se sádlem, brambory nebo kiška, tak jest, dokud je. Neloudi, čerte.
Před spaním se modlíš? Ne. Já taky ne. Babička se modlila. Neviděl jsem jenom, jestli Věra. Táta ji netrápí? Ne. Dědo, tam někdo je. To je kráva. Čeká, až dostaneš rád. Co žere? Seno, přepu. Tohle ne. Ne, tohle ne, to je šlichta pro prase. Spát budeš nahoře, co máma. Kdybys chtěla postel dolů. Já se nebojím. Čeho taky? Ani strašidla. Sem na chmuru nepřijde v noci nikdo. Ani bez hlavy. Budeš tu jako ježek mezi jabkama. Dobrou noc. Dědo, co to skřípe? To je slunce na střeše, když fouká vítr, koulí očima. Já ti tady nechám petrolejku. Až si lehneš, taky sfoukni. Sám. A pořád padaly bomby a my jsme utíkali s maminkou do sklepa. Kdo byl na ulici, ten umřel, protože mu vzduch od bomb roztrhal plíce. A potom jsme se šli podívat ven. O jednu ulici dál, to rozbořilo školu, ale v té nebyly děti, protože v ní byli ranění Němci. A kábr se šťourá v nose. Místo, aby byl rád, že je tady, kde ještě Němce ani neviděl. Pokračuj, Dášenko, nenech se vyrušovat. Já je viděla,
Jsou strašně zlí a mají drápy a zuby jako vlci. Takhle. Ještě jsme si neřekli, kam Havelkovou posadíme. U Kincla je místo, tam si sedne. Kouba už byl na Hambě u děvčat dost dlouho. Nováková si vymění místo se Sehnalovou. Pojď sem. Nic, abys nepřitáhla zase vši. Prosím, ne. A Havelková si sedne k Sehnalové. Tak. Jú, ukáž. To muselo stát peněz. To je pěkný. Tam si se v horách střílelo, někde u stanice nebe. Jsou tam partizáni. To jsou taky Němci, naši, co bojují proti ním. Sehnalová půjde vykládat k tabuli. Hihihi. Kouba ke dveřím, Kincl do kouta ke koši pravítka. Spadl se jako snílá hruška. První třída velké A, tři řádky, ale krásně. Druhá třída pokračuje v počtech, příklad 9ABC. A nedívat se, kde co lítá. Kabe pramení ve velkoněmecké říši jako Elbe a dál ve své pouti přibírá přítoky z levé a pravé strany. Zleva jsou to... Bílej kuň tu žádnej není, leda, že by se v něj proměnili ty tvý blbý myši, nebo na něm rají, to je ten bezhlavej. Dneska se dál nejde, princezno. Nakládáme. Ty bych chtěl, řekl bych tátovi a odvezli by tě. Táta tu může všechno. Ale přes zábradlí by nepřelez. Táta? Kdyby chtěl. Rudolfku! Kdo půjde k obědu? Jo! Au! Jo! Tady děláš? Pokolejk by šla na chmuru hodinu. Tak kudy? Tudy přes kopec. Jú, drak. Ten mě sem vlít na podzim. Já mám plný boty sněhu. Z toho si nic nedělej, až tady začne sněžit doopravdy. Na tři krále tu bejvaj závěje po břicho. To tady už nebudu. A když říkal tátovi, že tu máš být do konce války. Za měsíc už válka nebude. Proč se mnou jdeš? Náhodou mám uchmur něco na práci. Doprava, šla bys špatně. Kolem obrázku musíš napravo. Šla bych po kolejích. Hodinu. A co? Franto! Les! Dolů, natluču si! Nenatlučeš! V létě jsou podstrání zmije. Chodili jsme je sem s klukama chytat. Chytli jste nějakou? Dvě. Jedna mě málem žohla. Jsme tady. A s tím komínem jako kafemlejnek je Orensteinka. U 45 z roku 1912. A ta druhá je malá Maďarka. Taky 45. Nevíš, kdo tu má bílý koně? Nikdo proč? Antoš má Grošáka. Je hodně bílej. Ani ne, spíš tmavej. Tak ne. Musíš ušít. Co máš s koňma? Nic. Franto, co? To zábradlí u mostku. Co je s ním? Je rozvyklaný, nepřelez ho někdo, dokud se nezatluče hřebíkama. To vím přece taky. Tak proč tam lez? Protože se mi chtělo. Kdyby chtěl, učím si třeba lokomotivu a přijedu pro tebe. Nepřijedeš, ani bys na ní nevylez. Ha,
Jednou jsem už kus jel. Jo. Až vychodím školu, budu tady dělat, nevěříš? Proč ne? Proč bys tady nedělal? Ale strojvůdce. Mluvil jsem už s panem Kinclem. To je ředitel lesní zprávy. Co má Rudolfka? Slíbil mi, že když se budu učit... Proč ne? Tady jezdí s lokomotivama každej. Rudolfek mi taky řekl, že pro mě přijede. Ten jo, leda s koloběžkou. Víš, že je to hezký? Že máš tak dlouhý vlasy? Dobrý den. Ahoj, dědo. Ahoj. Nazbíral jsem ti vajíčka. Umej se a budeme vařit. Co, paní učitelka, nezlobí tě? Ne, je prima. Dědo, to je Orensteinka nebo Maďarka? Pojď sem, čerte. Pojď. Pojď. Co je? Kde jsou myši? Jaký myši? Mí, bílí, byli tamhle v krabičce. Jestli neutekli na půdu. Co by tam dělali? Sežrali, já to věděla. To byly máminy sánky. Můžu si tu hrát? Ten je hezkej, viď? Chceš schválně, jak ti bude slušet? Franto. Jste všichni? Kdo ještě chybí? Ještě Kocián. Babičko chytlo rema a já musel porojit kozu. Teď já. Nováková nemá vši. Žeš. Žeš má veš. Třešňový knedlíky. Vem si třešničky, vem. Že nesníš? Že ne? Vsaď se. Sežrali třešni. Sednout. Vratí ten klobouk.
a běž za dveře, vrátíš se, až se budeš umět slušně chovat. A ty, takovou parádu do školy. Pro jednu třešni se svět nezboří, máš jí tam ještě dost. Prosím, ale... Co ale? Jestli mu bude špatně. Dej pozor na písek. To říkáte mě, pane Šrámek. Hele, a jak to, že nejseš ve škole? Počkej, až to řeknu tátovi, uvidíš, Franto. To bude facek. My máme zpět. Na to nemusím, když mutuju. Co? Ty mutuješ? Slyšel jste mě někdy zpívat? Ne. Skákal pes přes oves, přes jenou louku. Můžem. Učte mě to na chvíli, pane Šráme. Jo, jo. Posledně málem nabral z bábu ztratilku. I s krávou. Víš, co mi řekla? Ha. Podle čeho poznáte, jak máte nastavit plnění válců? A nač to chceš vědět, když nechodíš do školy? S pětkama stejně budeš pást krávy. Jaký pětky? Vyhodila mě, že jsem snět třešni, tý nový. Jakou třešni? Není to náhodou táta? Žalovat, že Franta utek ze školy, uvidíš, jak tě zmydlím. Je ta Baudyšová. Nastup si, svezeme tě domů. Mohl jsem klidně jít pěšky. Co bys chodila pěšky? Maminka by mi dala. Víš, že ji znám? Osvoboď nás, pane. Od čeho zlého, osvoboď nás, pane. Spěte, maminko, vysvítíte celou svíčku. Au, šláps na mě. Pšt, já musím na záchod. Thank you.
To nic. Něco se ti zdálo. Tady máš čaj, Hermánkovej. Já nechci. Musíš. Ne. Vemu tě k sobě dolů. Pálí jako kamínka, ale až se vypotí, bude za pár dní zase běhat. Doktore, neměl bych přece jenom... Ne. Vyplázdi na mě jazyk, ať vidím, jak ho máš dlouhej. Lžičku. A tu petrolejku trochu níž. A? A. Obklad, aspirín a med. A budeš ho pěkně cucat. A až bude po válce, tak ti děda koupí velkýho bílýho koně. Jak velkýho? Tak. Já by tože chodil takovou lošeď. Kdy bude po válce? Další. Další. Nelžete. Něco jste si museli půjčovat. Buď to čepici nebo šátky, aby celá třída dostala vši. Klobouk, přešně má. Začvaň ho. Kdo se napije petrole? Naše bába pije francovku, jako nic. Ale žížalu bys nesežral. Bosolenov, jo. To já taky, bosolená žížala nic není. Máma mě zabije. Ukáž. Kvůli tobě. S tvýma všima. Učovala jsem vám já, klobouk. Proč myslíte, že Dáša nepřišla do školy? Dělej. Teď umřeš. Máš děsný smrtelný hřích. Ještě jeden. Horečky. Je celá obsypaná a vlasy slezly. Asi to chytla od těch myší. To má za ten klobouk. Co na mě šaháš? Co na mě máš to šahat? Jdi si za ní. Myslíš si, že když je z města, již má myši? Na plicích nic, už je z nejhoršího venku. Trošku másla, když máte krávu. Je válka, co s penězma. Dál. Můžu? Můžeš. Jsem nemocná, to je pan doktor, víš? Už druhej.
První byl velký a tenhle je mrňavej. Když nebudeš jíst, taky nevyrosteš. Trošku másla a tvaru, kdyby byl. To je mládí, už tu má ženicha. Tvarohovej máslák. Jiný doktor tu není. Kdyby byl, nevolali by tohodle mrňavýho pajdu. Krchový řek, že má slepý střevo a umřela na raka. Tenkrát v noci byl velký. Třeba se ti jen tak zdál. Jiný doktor tu není. A je, já ho viděla, lžeš jako s tím koněm, že tu žádný bílej není, to zřek. Řek? A že pro mě přijede s lokomotivou. Chtěl jsem, ale... Když máš horečku... Přesně, to je za to, že jsi sněl tu sklobouku. Co ve škole? Nic, měli jsme zlomky a podstatní jména a vši. Holky jsou skoro do hola, vokudlený jako slepice. A kluci taky. Hele. Že jsi nechytla taky. Vši, ne. Že se teda drbeš. Nedrbu se. Ale předtím se zdrbala. Co bych se drbala? To je pro prase. Naši chtějí zabíjet. Prej se mají přijít Němci. Sem. Potřebujou dříví na zákopy. Aspoň kincleře. Už bys mohl jít, už jsi tu dost dlouho. Dědo. Ty spí. To prase bych pích, kdyby náhodou. Píchej si sebe. Píchej si svoje prase, až budeš nějaký mít. Krávu mám taky píchnout, kdyby náhodou. Když něco řeknu, řek se mne. Řeks. Tak jedem. Řekla jsem, že... Nejhorší bylo zatopit pod kotlem. Nechtěl tu táhnout. Až jsem se spálil. Moc? Ani ne. Nedrbej se a přilož. Nejde to. Tak rukama. Vidíš, že to jde. Můžu ti přikládat pořád, když budeš štít. Projedeme závěj. Hurá! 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 Hurá!
Chceš, aby mě vyhodili z práce? Hajzle, kvůli tobě? Klíč od výtopny. Co jsi ukrad? Otečka? Ani na krok. Přerazit tě je málo. Sváteční šaty a boty. Neo, a napíš se. A ty mazej. A buď rád, že ses nezabil. Příště tě přerazím já. V obě nohy. Klidně se ho můžeš nechat. Já už ho dávno pustila k vodě. Chtěl jsi svíst? To ty jsi mě nesves nikdy. Já mi takovýho kluka. To vám přeju, abyste měli hromadu dětí. Abyste věděli, co je to za radost. Nevystaje moje sejka, my se vdáváme. Metr Valčíku! Ty si chceš vzít Frantu? No, když ti rád dělá krávu, uvidíme. Pojďte, pojďte. Nebojte se, farář počká. A když ne, na svatbu stačí dva a peřina. Kdo pil slivovici ke zdi, kdo nepil, zůstane sedět v lavici. Dýchni na mě. To jsem si mohla myslet i první třída. Šup! Všichni stravin. Ty, Kincle, řekni Frantovi, že vím, že chodí za školu. Už teď je to na dvojku z mravu, aby to nakonec nebyla trojka. Vši a alkohol. Kdo pije, nemyslí, kdo myslí, nepije. Stokrát do zítřka. Všichni, co pili, a krasopisně. A ty mi tu neřvi. Nemůžeš za to, že ti Nováková nasadila do klobouku vši. Co má říkat Bláža, která si o tebe klobouk jen půjčila? Nebo Alenka? Já nechci! Už. Mně už taky rostou, koukni. Než pojedeš domů, nemáš zrcátko.
Co blbneš? Vypadáš jak zmoklej ježek. Ať! Nelez za mnou! Řekla jsem ti! Co na mě koukáš? Co se na mě máš co koukat? Ty vlasy ti zas narostou. Budeš mít ruce od petroleje. Tobě nevadí, že jsem ošklivá? Nejseš. Jsem, Bláža mi půjčila zrcátko. Ty jsi s ní chodil? Ani ne. Prej ti dá prstínek. Ten se mi vrátil. Já nechala prstínky doma. Mám tři, jeden s červeným kamínkem. Ten je hezký. Tady nemá žádnej? Ne. Ale možná, kdybych napsala mámě, že by je vzala sebou, až přijede. Na Vánoce přijede. To už bude pozdě. Proč? Asi uteču. Kam chceš utíct? K partizánům. Jednoho jsem potkal. Řekl, že bych mohl k ním jít. Mám se nechat pořád mlátit. Já nechci, abys šel. Šla bys se mnou. Řekl bych jim, že jdeš se mnou. Byli bysme spolu. A až by bylo po válce, pak bysme se mohli vzít. Děda by nám možná dal krávu. Co s krávou? Koukni, sněží! Děda má ostrý nůž takhle velký. Ten vem. Vemu. Taky bych mohla vzít peřinu. Partizáni spí pod jehličím. Zahrabou se do jehličí a je to. Pod jehličím je docela teplo. Co jedí? Co je? Houby a jahody a maliny. I v zimě? V zimě ne. Vememe jim chleba a všechno, co je k jídlu. Taky bychom mohli ukrást dědovo prase. Ochočíme si ho, aby se mnou chodilo na provázku. Nemáš hlad? Kde jsi vzala náboje? Pod prknem, to jsou náboje. Pod jakým prknem? Na půdičce, v podlaze, protože mi tam vlezla mikina. Jaká mikina? Myš přece. Ty vemu s sebou taky, budeš mi muset pro ně udělat klec. Udělám. Je jich tam víc, na té půdičce. Celá hromada, ale možná, že jsou vystřílený. Jeden mi upad a ani nebouch. Chceš vidět, jak bouchne? Ne. Radši si zacpi uši. Šílená trha. Jedna, dvě... Němci. Děda je doma. Musíme mu říct, že jsou tady. Otáhneme náboje do lesa. Pojď. Nein, bitte nein. Hui, nech toho. Ježišmarja, myši. Kde s těma tvejma myšma? Kde to bylo? Tady. Hromada nábojů. Třeba je Němci našli. Kdyby je našli, už by dětka dávno zastřelili. Ale byli tam. I prapor. Brzg ho.
Víš, co jsem měl do zítřka napsat? 10x násobilku. Děkuju. Běžte domů, děti, ať se vám nic nestane. Zatím se učte doma. Co bude dál, já vám skážu. Tak jděte. Tady máš jabko. No, budeme si hrát. Jo. Co tady děláš? Nic. Chtěla jsem mu dát jabko. Víš, co je novýho? Ve škole už jsou Němci a nemáme školu a... No dobře, zavři tady. Co stojíš, zavírej. Večeři máš na stole. To je vnučka. My se známe. Vy jste měla ten krásnej bílej závoj a... Jdi radši spát. Najíš se nahoře. Jdi už. Ráno ti vytáhnu sáňky. Ukaž boty. Máš je celý mokrý. Běž se přezout. No už ať seš nahoře. Až ti uteču. Udělali partizáni. Šrámek přišel s nima do hor a Rýdl. Táta Hátkový taky. A Šrámková. Která? Mladá, co měla svatbu. Kucián tam utek taky. Teď je to kluk. Já ho viděla. Co tady děláte? Nemáte školu? Koukejte mazat. Prosím, ve škole bydlí Němci. My máme jen úkoly. V těch bednách jsou ruční granáty. Víš, jakou takový granát udělá díru? Co s granátama? Na bungry. Jseš blbej nebo co? Prej sem přijde ještě spousta Němců. Všechny nahoře obklíčí a pobijou. I Kociána. Nebo Kocián Němce. Koňové! Uvidíme až! Ty uvidíš! Thank you.
Něco musíte udělat. Možná, že tam jsou i pušky a náboje. Tenkrát v noci jste byl se Šrámkem u výtopny. S lokomotivou. Nikoho si neviděl. A i kdyby. Jak se mám dostat do výtopny? Copak jsem myš, abych podlez vrata? Předu jsou schnilý prkna. U kraje. Pak by stačilo vyrazit vrata lokomotivou. Než je vyrazíš, seš stokrát mrtvej. Než roztopíš kotel. Nic si mě neříkal. Jinak by tě musel táta zmlátit. Jdeš si hrát s Dášou. Myslel jsem, že něco udělá, ale neudělá nic. Dospělí nikdy neudělají nic. Všichni mají v kalhotech. Ty taky, s tvejma myšma. Ty jsi ho vzala? Ale s prasetem to bude horší. Dávala jsem mu jabko, ale kde pak? Div, že mi neukouslo ruku. Kdy chceš jít? Po půlnoci. Jak poznám, že je půlnoc? Musíš to poznat. Děda. Radši zahoukej, až přijdeš. Jak? Možná, že to už jsou Rusové. Přijdou sem a Němce vyženou. Jo, to jsem já. Mám tady jen 3 plošiňáky, nic víc. Na ráno? Na 6. Půlnoc. Máš strach? Ne, jenže... Co jenže? Kdyby přišel bez hlavy. Co by sem chodil? Holky říkali, že na chmuře... Slyšíš? Co? Něco tu chrastilo. Teď zase.
To jsou sirky. Mám jich plný kapsy. Než zatopíš pod kotlem, vyškrtáš 3 krabičky jako nic. Ač myslíš? Jestli mě dají flintu, když jich přivezeme celý vagón. Šlap tam, co já, nebo si nabereš. Až bude po válce, budeš muset jít vážně domů. Asi jo. Jestli bys nemohla zůstat. Asi ne. Ale mohl bys si přijet za mnou. To už mi dorostou vlasy. A máme piano. Vlastně měli jsme. Nemáš kapesník, já mám jenom malej. Potichu. Včera tam byly 2 hlídky, ale většinou byly jenom před vratama. Předu. Musíme počkat, až zajdou. Mně je zima. Ještě se můžeš vrátit. Utíkej za mnou. A chytli nás. Jsem zvědav, jestli doma už vědí, že jsem pryč. No a co? Ráno to budou stejně vědět. Děda taky. Těma tvejma myšma. Hele za mnou. Někdo musí hlídat. Měsíc. Co? Že pořád svítí měsíc. Smrade, smradi pitomí, jeď naplno. Teče ti krev? To nic není, když mě se chce hrozně spát. Thank you.
jsem ti nelhala. Ha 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 ha